aktuality, turnaje, strategie, videa. Zlepšete svoji hru z www.pokerman.cz. Pokerman.cz. Je středa 4. března, právě jsme přijeli na Smíchov k ženským domovům a tady začíná za chvilinku, asi za hodinku, třetí pokračování nejprestižnější série v Čechách, České pokerové tour. Ten turnaj má zajímavý buy-in, takže se půjdeme podívat dovnitř, jakou bude mít návštěvnost. Asi za 50 minut tady v Card Casinu v pražských ženských domovech na Smíchově začne třetí turnaj České pokerové tour, který má zajímavý buy-in 10 000 korun. Jedná se o dvoudenní záležitost. Jak jsem říkal, za 40 minut začne první den hrací a máme tady už v sedačkách dva protagonisty, je to Martin Hrubý, už určitě jste ho poznali, takže se zeptám něco. Martine, ty jsi byl teďka úspěšný online, takže doufám, že nějakým způsobem budeš pokračovat i teďka v tomhle tom živém turnaj? No, doufám, že se mi podaří konečně se dostat na finálový stůl. Takže jinými slovy, minule, co jsi hrál naposled živý turnaj tady, jak jsi říkal, že to bylo poslední živý vystoupení, tak to se ti moc nepovedlo. No, nepovedlo, tak 500 euro freezeout jsem byl čtvrtý, takže to považuji za docela dobrý výsledek a v hlavním turnaji jsem byl někde kolem 25. místa, myslím. A ty hraješ teďka momentálně za kopeš, teda v úvozovkách za co? Já kopu sám za sebe, ale jinak s kamarádama spouštíme, nebo budeme spouštět teď nový web, kde prostě chceme se věnovat pokru, hlavně online a i turnajům živým, kam budeme jezdit, jako například chystáme se do Vegas na VSOP. Aha, promiň, jak se ten web jmenuje, nebo kde ho můžou najít lidi? Ještě to není spuštěný, bo je to, doufám, tak během, já nevím, 10-14 dnů už by to mělo být a je to www.abanana.cz. Takže www.abanana.cz. A co se týče toho Las Vegas, kdy tam hodláš jet, nebo myslíš tak na měsíc nebo na půl měsíc? Domlouváme se s kamarádama na celou sérii, to znamená na měsíc a půl a kdyby se chtěl někdo přidat, může se nám ozvat. To znamená, vy tam zřejmě budete bydlet asi v nějakém objektu? Domlouváme se tam pro nájem baráku. To je lacinější než být nějak sám, že jo? Levnější než hotel, no. A ještě mi řekni, máš tam nějaký speciální turnaj, na který máš zálusk, třeba 1500 nebo jaký buy-in nebo tak? Ty malý v uvozovkách, ty 1500 freezeouty holdem chci hrát, no nevím jestli všechny, ale uvidím, jak se bude dařit. Dobře, takže máte hodně štěstí v Las Vegas a taky s těma stránkama. A ještě mi řekni poslední věc, taková speciální osobní otázka, máš radši dealery nebo dealerky? Dealerky. Dealerky, to jsem čekal odpověď, takže díky moc a tady vedle mě je Ondra Getz, který taky se nechal zlákat 10 000 buy-inem. Ondro, ty jsi hrál před myslím, v pondělí to bylo, nebo v neděli jsme hráli. Už jsi vyspal z toho, z té alty? V celku, no, i když za poslední dny jsem toho moc nenaspal, dneska jsem musel stávat do školy dokonce dopoledne ještě, takže je to náročný poslední dobou, no. Říkáš nenaspal, to znamená určitě si hrál online. Já jsem včera celou noc online, no. A byl jsi úspěšný? Dalo by se říct, že ne. Skončil jsem na svých, trefil jsem jako dva turné do peněz, ale žádný final table, takže žádná trefa, jenom odvázání bainu. Takže díky moc, ještě mi řekni, jaký máš cíl teďka v český letos, český pokerový tour? Tak asi jako každý by se chtěl dostat do toho závěrečného free rollu a chtěl bych dát aspoň dva finálové stoly za ten rok, ale po začátku to vypadá jako utopie. Dobře, díky moc a hodně štěstí. Pokerman.cz. Dnešní turnaj České pokerové tour se jako i ten minulý hraje s kartama značky Fournier, což jsou výborné karty, které tady na těchto stolech
perfektně klouzají a dokonce i dealeři jsou s nima spokojení. A jediná věc je, ale to se člověk nevyhne, jakmile se ohýbají u hráčů, tak někdy se stane, že hráči do nich zarýjí nechtama takové dírky, pak se nějakým způsobem musí vyměňovat. Pokerman.cz. Hráči dostanou na začátku turnaje v žetonech 10 000. Díleři si připravují nejdřív 90 000 žetonech, později budou mít 100 000 a hrát bude na každém stole 9 lidí. Jak již bylo řečeno, vstupné do třetího turnaje České pokerové tour je 10 000 korun. Hráči platí tyhle ty peníze tentokrát na kase. Co se týče toho vstupného, tak tento březnový turnaj má 10 000, pak ještě turnaj červnový, který má 10 000 a poslední 10 000 se hraje v říjnu. Jinak pak jsou menší ještě 7,5 tisíce dvakrát nebo třikrát a dá se říct, že v podstatě tyhle ty vstupy už mají celkem i evropskou úroveň. Tady na dnešní 10 000 Bajnový turnaj v Card Casinu přišel taky Petr Jelínek z A Banana Profi týmu. A kdo ho neznáte, tak já vám řeknu, že Petr Jelínek byl velmi úspěšný v loni v takové speciální hře, která se tady u nás moc nehraje. V Las Vegas na VSOPčku. Tak byl to turnaj $1,500 Omaha High Low, což je hra, kterou jako moc nehraju. Hraju sice Omahu, ale většinou jenom High. A kolikátej jsi skončil zhruba tak a jaký bylo pole hráčů? Myslím, že to byl dost obtížný turnaj. Skončil jsem tuším 34. Zhruba 700 hráčů hrálo. Tak samozřejmě obtížný turnaj to je, protože prorazit takovým velkým polem je vždycky problém, ať je to Omaha, ať je to Hold'em. Ale to byl zrovna turnaj, kde se mě trošku štěstí drželo, takže jsem se dostal takhle daleko. Omaha High Low se moc u nás v kasinech nehraje nebo v hernách zatím. Myslíš, že je to škoda, nebo byl bys radši, kdyby se tady hrál, specializoval by se více na tenhle turnaj? Tak samozřejmě to škoda je, když zase samozřejmě bych hlavně preferoval tu Omahu High, kterou hraju úplně nejvíc. Jestli bych se na tu hru víc specializoval, to je těžko říct, protože teďka pro mě Omaha High je vlastně hlavní hra, není to Hold'em, je to Omaha High, kterou hraju na internetu. To, že hraju živě Hold'em, to opravdu souvisí spíš s tím, že se u nás ta Omaha nehraje vůbec. Vy pojedete, nebo ty pojedeš taky do Las Vegas letos. Chceš tam hrát spíš teda Omahu, nebo spíš Hold'em? Tak samozřejmě ty turnaje v Omaze, které jsou opravdu jednou za rok na VSOPčku, to je věc, na kterou se hodně těším, ale neznamená to, že bych se těm Hold'emovým turnajům vyhýbal, jako rozhodně nebudu ten svůj rozvrh nějak jako zbytečně pasovat na to, abych jako stihnul co nejvíc Omah, když bude dobrý turnaj v Hold'emu, rád se zahraju Hold'em. Co tě přilákalo na dnešní turnaj? Bylo to výše Bainu, nebo spíš máte takovou strategii a banana týmu, že budete hrát tyhle ty turnaje? Tak ona to není moc strategie, je to prostě jeden z největších turnajů, co v Čechách je, takže v podstatě každý, kdo se tomu pokru nějak soustavně věnuje, na takovéhle turnaje chodí, ať je to 5 000 nebo 10 000. Dobře, díky moc a ať se daří, jo, dneska.